Chlápeček, co to nezmindráku, sedí teď ve velkým baráku. Veliký páro, kupě cigáro, už ne andílek, teď je debílek. Těžko se, pak se ubrání, a tak je hůznivka, strašně humání, velmi morálně, škodí po straně, pohloubat do sela, hodně udělá. Znám jich víc, tyhle těch hajzlíků, dělaj politiku, píšou kritiku, poči jim zaslanou, při útoku stranou, ve škole andílci, teďka debílci.